Takže lidi, vítám z tohle videa dneska. No, jak jste viděli na našem kanále, tak tohle je druhý video. Jak jste viděli, tak jako udělal FNAF 1. Já udělám FNAF 2, jak říkal. Dejte like, odběr a napište do komentářů, kde je váš nejoblíbenější brawler. Tohle, co to meleš, ty vole? Udnu si kal. A tady bude mít nejspíš chill tak do 2 nebo do 3 ráno, stejně jako v FNAF 1, takže teď to vlastně nemusím nic dělat. I jako 3 ráno, oni se mohli začít hýbat. A můžu bohužel skoro pryč. Tak to neříkám nic, ale jsem to docela posranej. Oh shit. Bonnie. Kde není? Ale... Konečně, ty vole. Jsem se to úplně zapotil. Byl jsem u toho, přiznám se, byl jsem posraný jak svině. Ale jako vážně. Je. Napište do komentářů, jaký je váš nejoblíbenější animatronik. To je někdo z těch 3, jak jsou tady. A čau.